Nadešla dlouhá noc. Největší civilizace v dějinách, společenství systémů, padla. Ale nyní jedna loď, jedna posádka přísahala, že zažene noc a znovu rozdmychá světlo civilizace. Na hvězdné lodi Andromeda naděje žije dál. AXN uvádí. V českém znění Jiří Švarc. Zlata Adamovská. Petr Rychlý. Magda Rejchová. Karel Richter. Jakub Sajc. Jitka Ješková. Andromeda. Velký Neptunův oceán.